Nejstarší říše světa, část sedmá. Kdysi, ještě jako mladý kluk, jsem objevil, zásluhou učitele dějepisu na základní škole, nádheru historických událostí. Zajímalo mne, jak žili kdysi lidé, jak bydleli, čím se zabývali, co jedli. A čím starší historie lidstva, tím to pro mě bylo zajímavější a dobrodružnější. A pak jsem narazil na dílo jednoho z největších starověkých dějepisů, pokud vůbec nebyl největší, a to na Herodota. Dokonce jsem si přečetl, samozřejmě zprostředkovaně a v současné češtině, některá jeho díla. A tam jsem v jedné z jeho předmluv k další kapitole dějin našel větu, která mne provází životem dosud. Psal tam, a to prosím již půl tisíc letí před naším letopočtem, o tom, že již tehdejší mladí lidé nechápou jejich současnost, protože neznají svou vlastní minulost. Herodotes psal, že život a dění kolem lidí přímo navazuje na dění minulá a kdo nezná minulost, nedokáže pochopit i současnost. V různých obdobách pak tuto jeho myšlenku uváděli další velké osobnosti lidských dějin. Platí to samozřejmě i o nás a dnes. A nejedná se jen o pochopení dávné minulosti, ale i té nedávné, moderní. Když tak čtu mnohé diskuze o současném světě a dění, které ho ovlivňuje, zjišťuji naprosto katastrofální znalosti i těch nedávných dějin u většiny těch, kdož považují za nutné se k současnosti a samozřejmě i k politice vyjadřovat naprosté většině podobných příspěvků ze sebe dělají ti to nevzdělaní a minulost neznající modelanti naprosté šašky. Velmi často se při čtení podobných komentářů musím smát, i když je to ale spíše k páči. A možná i tato zkušenost mě vedla k tomu, že jsem se pustil do tohoto cyklu. Věděl jsem, když jsem se rozhodoval mezi několika tématy, že tato dávná historie lidstva nebude mít velkou sledovanost. Ale přesto jsem se rozhodl, že pro ty zvídavější to stojí za to věnovat tolik úsilí a práce při vzniku tohoto cyklu. V minulé části jsem skončil své povídání soupeřením dvou prvních silných státních útvarů ve starověku a pelo na peloponézu a tak se nyní dám do pokračování onoho líčení pradávné historie. Začal jsem mesénií a tak se k ní vrátím, abych povídání o ní dokončil. Území, kde státní útvar vznikl, byl v době bronzové osídlen, osídlen řeckým kmenem Pelasgů. Pelazgů. Později byla mesánie kolonizována dalším řeckým kmenem Ajóly. Pak, bylo to během mykénského období, spadala část mesénie pod vládu spartského krále Men Menelá. Byla to východní část zatímco západní část Mesénie ovládal Néleus, král v pilu. Po Meneláově smrti posunul Néleus z hranice Mesénie až do pohoří Taigédos. Vykopávky v pilu a v dalším městě Nichorí odhalili, že v Mesénii v době bronzové, tedy ve 14. století před naším letopočtem, existovalo byrokratické a zemědělské království, kterému vládl Anax. Tehdy to bylo označení pro krále sídlícího v Pilu. Obyvatelé Mesénie hovořili mykénskou starořečtinou a v mnoha svatyních uctívali řecké bohy. V temném období řeckých dějin byla Mesénie napadena Dóry, kteří nakonec ovládli celou oblast. Jakmile se starověké Řecko zbavilo nad vlády v podstatě barbarských kmenů, v nastalém takzvaném archaickém období byla Mesénie velmi brzy bohatou zemí, především svou velice úrodnou půdou a následným obchodem potravin s okolními méně úrodnými zeměmi. Panovalo zde i velmi příznivé klima. Zemi chtěl ovládnout sparský král Teleklos, který ve Spartě panoval v letech 760 až 740 před naším letopočtem. Příčinou první války mezi Mesénií a Spartou byla vražda spartského krále Telekla. Stalo se to, když se na hranici mezi Spartou a Meséní u chrámu bohyně Altemis, kde se konaly každoroční slavnosti za, obou, za účastí obou států. Součástí oslav byly i únosy panen a král Telekros chtěl zabránit únosu spartských panem, zatímco naopak se tak stalo mesenské pany byly unášeny spartskými mladíky a meseňané z krále zavraždili. <kly> Podle legend pak měli i všechny unesené spartské pany spáchat hromadnou sebevraždu, aby nemuseli být povůli mesenským mladíkům. Jinak takto to líčili spalčtí starověcí historikové. Z pohledu meseněnů to ale bylo jinak. Mladí spartané převlečení za dívky, měli v oděvu dýky a v noci se pokusili zavraždit nejvyšší mesenské šlechtice. Vznikla bitka, do které se zapojil i spartský král a ten byl v bitce zabit. Následníkem Téleka se stal jeho syn Alkamenés a vypukla válka. To byla jedna stana konfliktu a dříve než vylíčím válečné období mezi oběma tehdy nejvýznamnějšími státními útvary Řecka, Musím se podívat i na Spartu, o které jsem ještě nehovořil a podívám se na ní pod, pod, poměrně podrobně a dlouho. Sparta byla hlavním městem státu stejného jména, i když se ve starověku ten stát nazýval jinak, a to Lakedaimon. Vzpomeňme jen na vzkaz spartských vojáků při válce z Perzí, ale k tomu se dostanu později. Sparta se vyvinula v naprosto jedinečný militaristický stát. Plně militaristický stát. Díky své výchově mladých hochů, ale i dívek, v perfektně vycvičené a psychicky zpracované vojáky, pohrdající smrtí, se zásluhou právě svých vojsk stala největší politickou mocností Řecka a tuto pozici si držela několik staletí. Spalští obyvatelé sami nazývali svoji obec, tedy stát, Přirozeným ochráncem Řecka věřili, že jsou potomky mytického hrdiny Herakla. Podívejme se nyní na to, jak probíhala výchova mladých chlapců a dívek ve starověké Spartě. Mnoho neznalých historie si nyní Spartu idealizuje, ale život tam nebyl vůbec jednoduchý. Stát odebíral chlapce rodině již v sedmém roce života a poslal jej tak do takzvaných akel, což znamenalo odílů. Státní výchova u nich trvala až do 30 let věku chlapce. Nejdříve byl sedmletý chlapec přidělen k oddílu, kterému vedel 20-letý mladý muž. Tohoto velitele musel poslouchat na slovo, jinak byl krutě byčován. Museli svého mladého velitele naprosto ve všem poslouchat. Dostávali jen velmi málo jídla a velmi lehké oblečení, aby si zvykli na nedostatek. A chodili po celý rok jenom bosy. Den se skládal ze cvičení běhu, skoku, zápasu, vrhali diskem i oštěpem. Zároveň byla velká pozornost věnována výuce psaní, čtení, ale i zpěvu a hudbě. Učili se i mnoho tanců, mnoho druhů tance a vzdělání získávali ze starých veršů, především Homéra kterým se museli učit na spaměť. Zároveň ale museli znát peškeré spartské zákony. Ve 12 letech se výchova ještě zpřísnila. Chlapci dostávali záměrně tak málo jídla, že ho museli kráct, ale nesměli být přitom nikdy chyceni. Pokud byli chyceni, následoval trest, většinou veřejné byčování. Pokud nebyli chyceni, dostali veřejnou pochvalu. Ve 12 letech dostali jeden oděv a to bylo vše. Od 15 let museli spát jen na rákosti nebo v sítích. Postele jim byly odstraněny. Museli se otužovat i tím, že i v zimě se museli koupat v řece na zí. Každý rok byli všichni chlapci byčováni do krve, přičemž nesměli projevit bolest. Směli se však Směli se však účastnit hostin dospělých mužů, ovšem bez jídla. Za to museli poslouchat jejich válečnickým a politickým hovorům. I dospělí muži se nesměli bavit o ničem jiném, nežli o hrdinských činech, bitvách a válečných úspěších. Tím si mladí rozšiřovali své obzory. Podle dnešního slovníku byli od dětství sparčtí muži podrobeni naprostému vymývání mozků. Pokud se mladíků muži na něco zeptali, museli odpovídat co nejkračším způsobem. Dnes proto máme výraz lakonicky. Ale víte, že tento výraz pochází z původního názvu Sparty, tedy Lakedaimonie? Od 20 let si nechávali narůst vousy a vlasy a stali se vojiny. Jiné povolání rodili sparčtí muži nesměli, ale ani nemohli vykonávat. Denně museli cvičit a směli se oženit. Ale měli jenom vyhrazené dny, kdy směli být se svou ženou, jinak museli být v kasárnách. Teprve po dosažení 30 let se stal mladý muž plnoprávným občanem a mohl si založit i vlastní domácnost. Byl vždy povinen jít do války. Vojenský život byl pro muže povinný do 60 let, pokud se toho věku vůbec dožil. U dítek to bylo obdobné, ale přece jen byly rozdíly. Mohli sice i po sedmém roce žít u matky, ale museli denně, a to na celý den docházet na společný výcvik. Cvičili se v různých druzích sportu, museli mezi sebou soutěžit a účastnit se zborových zpěvů spolu s chlapci. Museli být nahé, stejně jako chlapci. Ale jakýkoliv i náznak zájmu z obou stran byl trestán pičováním až do drve. Bylo to proto aby se jak chlapci, tak i dívky naučili v sebe ovládání. Po návratu z oddílu, bylo to před setměním, museli ještě dívky od raného věku obstarat domácí práce, což jim mnohdy zabralo času až do poloviny noci. V Řecku, v ostatním Řecku, pak byly spartské ženy považovány za pečlivé matky a hospodyně. A ještě jeden fakt musím zmínit. Staří lidé ve Spartě, kteří ztratili schopnost se o sebe postarat, byli ponecháni i s dětmi na pospas. Řešili to tím, že se vrhali z příkré skály, zabili se, aby nebyli na obtíž státu. Obdobně se to dělo s dětmi, které se narodili a nebyly zdravé. Takové děti se museli též svrhnout ze skály a zabít, protože občan Sparty byl synonymem zdraví a skvěle se, skvělého tělesného stavu. A tak se mnohdy stávalo, že matka takového invalidního dítěte se vrhla ze skály i s ním, nebo zdravé děti zanechala státu, nakonec se stejně neměla u sebe a s postiženým dítětem raději uprchla do jiného státu s lištějšími podmínkami, především do Atén. Tak takhle se žilo ve vychvalované Spartě. A nyní se podívám na historii vzniku Lakedaimonie podle jiného názvu, podle hlavního města Sparty, tedy Sparty. Podle legendy ji založil bájený král Lakedaimon, syn hlavního boha Dia a Taigéty, což byla jedna ze sedmi plejád. To byl zase ty plejády název jedné hvězdy z tohoto souvězdí. Lakedaimon se oženil se Spartou. Tak se jmenovala dcera říčního boha Eurota, a podle jména své ženy založilo město s jejím názvem. Po něm panovala celá řada známých králů, jedním z nich byl i Menelaos, který se oženil s krásnou Helenou Stroje, a kvůli ní pak vznikla tojská válka. Archeologické vykopávky potvrdilo, že město Sparta vzniklo na přelomu 16. a 15. století před naším letopočtem v období mykenské civilizace. V klasickém řeckém období se Sparta vyznačovala výjimečnou rovností svých obyvatel. Nicméně předtím, ještě na počátku 7. století před naším letobočtem, byla její sociální struktura silně diferencovaná, neboť tehdy ještě panovaly velké rozdíly mezi aristokracií, v té době toto slovo znamenalo vlastníky největších pozemků, a mnoha drobnými rolníky. A právě ti, drobní rolníci za dob mesenských válek trpěli nejvíce, protože jejich pole a domy byly zdevastované a vyplundrované, zatímco oni sami museli válčit. Tudíž ve státě nastala velká chudoba a v důsledku ní propukaly ve Spartě silné sociální nepokoje, což nakonec vedlo ke spravedlivějšímu rozdělení pozemků. Starověci sparťané považovali za největší postavu svých dějin polomitického krále Likurga o jehož, jelikož o jeho životě panují dodnes četné nejasnosti, moderní historikové nejsou zcela jednotní, zda vůbec existoval. Vycházejí přitom z antických písemních pramenů, které o tomto spartském vládci Likurgovi a také zákonodárci poskytují jen velice nejasné a mlhavé informace. Ovšem, pravdou také je, že většina současných historiků se přiklání k názoru, že Likurgos skutečně žil, a to na počátku 7. století před naším letopočtem, čemuž by nasvědčovala i skutečnost, že podnětem k vytvoření spartské ústavy byla právě krize během druhé mesenské války, která je historicky, ale i archeologicky doložena. Oba nejvýznamnější antiští historikové, tedy Herodotos a Plutarchos, připomínají, že Likurgos procestoval mnoho zemí, včetně Kréty, přičem ze všech států a především právě z Kréty, přinesl vědomosti do Sparty. Ovšem, jsou také někteří historikové, ale jejich mnohem méně, kteří tvrdí, že Lykurgos je pouze mýtickou legendární postavou, která nikdy neexistovala. Ale, jak už jsem říkal, většina historiků na druhou stranu tvrdí, že existuje dost důkazů o tom, že tento legendární spartský král a zákonodárce skutečně existoval. Tak ono to je taky už strašně dlouho, že? Takže se podíváme na jeho zákonné reformy. Své reformy pak Líkurgos vydával za božská nařízení, neboť údajně pocházela z delské věštírny. Tam věškyně Pítia vyskla věždby ohledně pravidel života. Ta pravidla se nazývala rétry, a je celkem možné, že se tyto věždby, posléze přeměněné Líkurgem na zákony, staly první státní ústavou v dějinách lidstva. Aspoň tak je to dneska bráno jako fakt, historický fakt. První z réter kladla důraz na náboženství. To pravidlo tedy znovu říkám, ty pravidla se nám nazývala rétery. Jak jinak náboženství? Dělila spalský stát v osady a kmeny a především zaváděla instituci Gerusia, tedy jakési rady starších, jejíž členové, vybraní z nejmodři, nejmoudřejších stařešinů, měli s oběma králi vládnout státu. Já už jsem v minulém to jenom zopakuju, říkal, že kvůli vyrovnanosti vládli současně ve Spartě vždycky dva králové, a platila jenom ta ustanovení, na kterým se oba dva shodli a podepsali je. Tak ovšem další z réter přikazovala, že o zákonech musí rozhodovat všichni oprávnění občané státu, tedy svým otroků. Likurgos rovněž svými reformami odstranil největší rozdíl mezi bohatými a chudými spartskými občany tím, že spravedlivě rozdělil pozemky. Veškerá půda Sparty byla pak rozdělena mezi 6 tisíc spartských občanů. Později, to už bylo po jeho smrti, se tento počet navýšil na 9 tisíc. Podle Plutarcha obdrželi všichni stejný díl. Ten byl nazývan Kléros. <kly> Likurgos rovněž zakázal používat ve Spartě jako platidlo zlaté a stříbené mince a nahranil je méně hodnotnou železnou měnou tím velice účinně vymítil veškerý přepich a rozmařilost ve státě, ke kterému dříve nejbohatší vrstva Spartanů velmi inklinovala. Dále teď zakázal písemnou formu všech jeho zákonů, čím chtěl dokázat, aby si všichni občané Sparty jeho zákony byli nuceni zapamatovat a řídit se jimi. Rozdělila se následně i spartská společnost. Všichni svobodní občané Sparty se nazývali Lakedajmoňané. Avšak plnoprávným občanstvím disponovali pouze Spartiaté. Spartiaté, takhle Spartiaté. Což byli občané města Sparty. Každý z nich měl hlaso, směl hlasovat o zákone, zákonech na veřejném schromáždění. Podmínkou stát se nejplnohodnějšími občany města Sparty, však bylo potřebné vlastnictví jednoho z podílu půdy. Museli absolvovat, tedy muži, líkurgem ustanovené vojenské výchovy, ty se nazývali agóge, a muselo jim být nejméně 30 let. <coughs> Ti, kdo vše splňovali a měli tu půdu, se takticky stali společenskou sparskou smetánkou, jak nazývali sami sebe, Spartatiaté. Mohli však toto prestižní právo ztratit. A to, když výnosy z jejich polností nestačily na to, aby mohli pořádat povinné hostiny a nejhorším způsobem vyhoštění z nejvyšší společenské vrstvy se pak stal projev zbabělosti v boji. Tito muži a jejich rodiny měli na práci na pozemcích dělníky. E, to, nikoliv otroky, otroci tam byli také, ale tyto, to byli svobodní dělníci, takový státní otroci bych řekl. Nazývali se Heilioti, ale o nich se podrobně zmíním později, protože to je zajímavé. Sami Spartatiaté trávili všechen svůj čas s výcvikem a přípravami na válku. Likurgovými zákony jim bylo zemědělství přímo zapovězeno. To znamená, že nám nesměli pracovat, na to museli mít právě ty hejlioty a otroky. Ze svých příjmů ze zemědělské činnosti si museli Spartiaté, sami hradit výzbroj a výstroj, daně platili pouze v době války, jinak nikoliv. Ale i mezi Spartiaty byly rozdíly. Největší respekt měly rody, které svůj původ odvozovaly od samotného Herakla a jiných herou, herou homerských eposů. Počet Spartiatů nebyl však příliš vysoký a v průběhu staletí neustále klesal, což lze přičíst ztrátám utrpěných v nesčetných válkách, které Sparta, jako výrazně militaristický stát, vedla neustále. Starověci historikové uvádějí, to uvádím jen jako názorný příklad, že v době řecko-perských válek příslušilo ke Spartiatům asi 8000 lidí, ale zhruba v polovině 3. století před naším letopočtem jich zbylo jen asi 700. Svobodní obyvatelé lakonského zázemí Sparty byli označováni jako perioikové. V pátém století před naším letopočtem byly jejich počet asi 60 tisíc. Ti ale neměli politická práva, nesměli ani hlasovat a válečných akcí se mohli zúčastnit pouze jako námořníci. To bylo z počátku Líkurgových reform. Ovšem, později již neměli Spartané dost válečníků z řad Spartiatů a tak povolili, povolali do pozemních vojsk i periojky, kteří pak bojovali bok po boku se Spartiaty. Původ těchto obyvatel není jasný, těch, těch e, periodiků, ale historikové se domnívají, že by se mohlo jednat o část původního achajského obyvatelstva. Podle jiných historiků byly periodikové původu dorského. Zabývali se především zemědělstvím mimo město, a tudíž se nemohli účastnit na chodu města i státu. Perojíkové ale nebyli pouze zemědělci. Byli i zdatnými řemesníky, obchodníky, a to nejen pozemními, ale i námořními. Ze Sparty pak byla do celého Řecka vyvážena mnohá řemeslná komodita. Jejich keramika byla teda spartská, těch, těch perojíků, byla tak oblíbená, že se vyvážela do celého středozemí Středomoří, ale i do Egypta. Vynikající zvuk v tehdejším světě byla výroba zbraní a zbrojí, kterou vyvážela Sparta také, ovšem zbraně se nesměly vyvážet do těch zemí, od kterých hrozilo nebezpečný vzniku válku, války se spartou. Elita Sparty byla vůči periodikům velmi tolerantní, nechávala je v klidu žít a pracovat takže ti neměli jediný důvod se bouřit a zároveň zabezpečovali Spartě ekonomické fungování státu na vysoké úrovni. A teď se podívám, jak jsem slíbil na hejloty. Na hejlóty. jak jsem mi říkal, byli potomky původního obyvatelstva, kteří statili svobodu. V podstatě to byli státem vlastnění otroci. Měli však oproti ostatním, takzvaně normálním otrokům, velké výhody. Ty normální otroci to byli, ty byly úplně nejspodněji a byly to většinou otroci, které sparčí vojáci přivezli z vítězných bitev, kdy tam zajímali ty lidi a udělali z nich otroky. Normální otroky. Hejlotové mohli zakládat rodiny, zakládat vlastní osady a dokonce si mohli vybrat, ke kterému rodu Spartiatů se přidají a budou pro ně pracovat. Měli na výběr. Tyto rody jim pak přidělili pozemky, přičemž museli stanovenou část výnosu z nich odezdávat svému pánovi, zbytek byl jejich. Na druhou stranu, opět na rozdíl od klasických odroků, které Sparta získávala jak už jsem řekl, z poražených států, hejloti nemohli být osvobozeni. Za to však velmi, mohli velmi často doprovázet Spartiaty na válečných tazeních jako lehkoojenci, a zásobovači vojska. Historikové odhadují, že v pátém století před naším letopočtem žilo v Lakedajmonu přes 200 000 hejlotů, včetně žena dětí. Ale i mezi hejloty a jejich životy byl rozdíl. Zatímco v žili v bezpečnějším zacházení ze strany svých pánů, mesenští hejloti, podrobení Spartou až v 7. století před naším letopočtem, žili ve velmi těžkých podmínkách. Mnohem hůř než ty spartští helotové. Proto tam v těch mesen, mezi těmi mesenskými, docházelo k velmi častým spourám a proto je možné, že právě toto bylo příčinou naprosté militarizace spartské společnosti. Především se jednalo o porobenou mesénii. Tam, aby se předešlo neustálým spourám a bojům mezi hejlóty a spartskými vojsky, vyhlašovali každoročně volení, samozřejmě Spartiaty, volení ty Spartiaté, volili zástupci lidů, nazývali se Eforové. A ti na počátku svého funkčního období vyhlašovali válku hejlótům, v níž Spartiaté mohli hejlóty, hejlóty beztresně zabíjet, pokud se objevil byť i jen náznak spoury. Této situace využili sparčtí cvičitelé, kteří kvůli zdokonalení vojenského výciku vysílali ty nejzdatnější mladé sparťany, kteří se později měli stát veliteli jednotek na mesenské území helotů, kde si vyzbrojení jen nožem a nepatrnými zásobami potravin museli zabezpečovat fakticky přežití jen nočním přepadáváním hejlotů kterým sebrali všechno, co potřebovali v životu. Tento velmi krutý zvyk, při kterém byli mladými Spartany zabíjeni nejen nevinní muži, ale i ženy a děti, se nazývala Kryptéja. Sparta představovala v historii jedinečně a naprosto militaristický stát. Od raného dětství převzal výchovu dítěte stát, jak už jsem říkal, který z něho vytvořil poslušného vojáka pohrdající smrtí, ale i nezdolného válečníka. Takže, jak jsem tady říkal, to se týkalo jenom zdravých chlapců. Když se narodilo neduživé nebo dokonce poštěžené dítě, tak já to teďka rozšířím, společnost jej odmítala. A takovéto děti pak házely z apotét. Apotéta byla propast v pohoří Tajgétos. Pokud však matka chtěla dítěti zachovat život, a to je teďka důležité, odvezla ho do osady k Heliotům, kteří pokud dítě přijali, to znamená pokud matka pořád zaplatila, vychovali z něho dalšího Heliota, ale do spartské společnosti se již takové dítě, i když původem bylo, se nesmělo nikdy vrátit. Takhle dával stát na jeho svou moc a to, že o životě člověka rozhoduje právě státní moc. O vojenských povinnostech spátských mužů vojáků jsem již hovořil. Na rozdíl od mnoha starověkých společností byla role spátských žen výjimečná. Spátské ženy se těšily výjimečnému postavení, respektu, ale i vlivu, což bylo naprosto nesrovnatelné s životem žen v jiných společnostech této doby. Na rozdíl od ostatních společností mohly spátské ženy vlastnit majetek a rozhodovat o majetku mužů, pokud ti byli zrovna na válečné výpravy, a to bylo velmi často, historikové odhadují, že ženy byly výlučnými vlastnicemi více než třetiny veškerého pozemkového bohatství země. Právo na rozvod náleželo stejným dílem jak mužům, tak i ženám, a vůbec reformy legendárního krále Líkurga dávaly ženám naprosto výjimečné postavení. Tak například, když se sparská žena stala dědičkou po svém otci, a neměla žádného bratra, který by dědictví po otci převzal, protože vždycky to bylo spíš tomu chlapovidá, ale dědictví převzala sama, tak se přitom podle Likurgových zákonů nemusela odloučit od svého stávajícího manžela, aby mohla kvůli dědictví pojmout za manžela svého nejbližšího mužského příbuzného. Tak tomu bylo například v Aténách. Spadské ženy proto byly velmi sebevědomé svědčí o tom odpověď Gorgony, což byla manželka krále Leonída. Ta navídku jisté cizinky, že ve světě jenom spartianky vládnou mužům, jinde, že to je naopak, tato Gorgona odvětila toto. Vždyť jenom my rodíme muže. Podobně jako muži i ženy museli od raného mládí postupovat tvrdá tělesná cvičení, včetně překonávání bolesti bez mrknutí oka, a to proto, aby lépe snášeli porod. Vdávali se většinou až po 20. roce života. Dřívější snědky žen byly jen velice řídké a nepopulární. Zatímco řecké ženy nosily oblečení velmi málo zahalující jejich těla, přičemž měly ňadra volná, spratské ženy chodívaly zahalené a málo kdy chodívaly samotné mimo domov. Na druhé straně Plutarchos zmiňuje, že v době určitých svátků k poctě bohů směly ženy zpívat a tančit na veřejnosti zcela nahé, a muži byli jejich písněmi vybízeni k jejich únosům. Pravda, únosy nahých žen navdávání nebyly náhodné, ale předem domluvené. A takový únos, a okamžitý následný pohlavní styk byl doprovázen svatbou obou mladých lidí. Velice zajímavé bylo nahlížení spartské společnosti na manželskou nevěru žen. Trestání ženské nevěry a cizoloství bylo ve spartské společnosti zcela neznámé. Plutarchos v této souvislosti dokonce připomíná, že muži sami pobízeli své ženy, aby s jinými muži plodili děti, které pak přijímali za vlastní. Bylo to proto, že mladíci trávící své mládí pouze ve společnosti jiných mladíků velmi často propadali homosexualitě a volné sexuální mravy v daných žen a jejich manželů napomáhali k tomu, aby mladíci tomuto stavu nepodléhali, takže ti mladíci mohli klidně um, oplodňovat v dané ženy a bylo to považováno za normu. Likurgos totiž nadřazoval ve svých zákonech prospěch obce spočívající v zajištění zdravého a počebného potomstva nad osobní žádlivost jednotlivců. Někteří současní historikové však mají za to, že tento zvyk se týkal pouze starších mužů, majících mladé a plodné ženy, kteří již nebyli schopni splodit vlastního potomka. Schrnu to tedy. Mladé, neprovdané ženy, Museli zůstat až do zmiňovaných slavností, kdy tančili nahé panami. Poté se vdali a beztrestně mohli provozovat sex, s kým se jich jim zachtělo, a mít s mnohými milenci i děti. Půtarchos dokonce uvádí o jedné rekordmance, které se narodilo 12 dětí, ale nevěděla s kým, protože těch milenců měla údajně přes 30. Její manžel byl velice vážený, protože měl velmi zdravé a početné potomstvo, což si ve spartské společnosti cenilo. Pravdou ale také je, a bylo to i popsáno právě Plutarchem, že někteří mladí mužové to nedokázali překousnout a docházelo kvůli žádlivosti i k vraždám žen, které se tomuto zvyku věnovaly mnohem více a častěji, než aby plněly manželské povinnosti v rodinném loži. Spartské státní zřízení v sobě směšovalo rysy monarchie, oligarchie, ale i demokracie. Ovšem o vývoji státního zřízení Sparty se zachovalo jen velmi málo informací. Příčinou tohoto písemného mlčení spartských kronikářů bylo možná i proto, že Sparta, Likurgova, spartská líkurgová ústava byla velmi stabilní a od jeho dob zůstávala prakticky celá staletí bez změn. Ovšem nesmíme zapomínat, jak jsem o tom již hovořil, že malé množství písemných zpráv o státním řízení a zákonech a jejich postupných změnách, bylo to proto, že L. Kurgos výslovně ve svých zákonech zakázal jakékoliv zaznamenávání zákonů i jejich změn písemně, tak se to dovídali historikové pouze ze záznamu sousedních zemí, především z A to je, domnívám se, hlavní důvod, proč o státním zřízení starověké Sparty v podstatě nic nevíme. A to, co víme, pocházelo nikoliv ze spartských, nebo ze řeckých záznamů a většinou Satén, jak jsem říkal. Tak teď se tím těm králům. V čele státu stály vždy dva dědiční králové. Jeden byl z dynastie Agidovců a druhý Euripontovců a tím měli naprosto stejnou moc. Pravdou ovšem je, že rod Agidovců požíval vyšší úcty vzhledem ke staršímu původu. Tato v Řecku naprosto ojení na dualistická forma monarchie je vysvětlována různými teoriemi. Podle legendy měl král Aristodémos, mystický zakladatel Sparty, dva syny dvojčata. A oni po jeho smrti, jelikož nebylo možné určit staršího, Panovali společně. Legenda hovoří o tom, že jim to šlo náramně a v zemi vládl naprostý klid. A tak se toto rozdělení vlády nakonec ustálilo ve stále dodržovaný zvyk. Někteří současní historikové se domnívají, že tato diarchie, jak se nazývá dvojvládí, tedy sdílená vláda, měla být překážkou absolutismu. Jiní ale tvrdí, že dvojvládí vzniklo v důsledku dohody mezi vůdci dvou hlavních kmenů, čiže šlo o jakýsi kompromis mezi dorskými obyvateli země a původním domorodným kmenem a chajců. Kompetence králu však byla převážně náboženského, soudního a vojenského rázu. Králové též oba působili jako nejvyšší kněží. Jejich soudním, pravomoc se pak omezovala jen na dědické a rodové záležitosti. Nejvyšší pravomoci králové disponovali v oblasti vojenství. Jenomže v průběhu času byly tyto pravomoci oběma králům postupně omezovány, načež nakonec ztratili i právo vyhlašovat války. Během války byly sice králové formální velitelé vojska, ale zase postupem k času k ním byli přizazeni dva vojenští velitelé, generálové, kteří určovali válečnou strategii, ale ti také určovali zahraniční politiku Sparty. Králové se tak postupně stali pouze reprezentativními postavami, zatímco reálná moc se sousedila do rukou poradců, jak jsem říkal, nazývali se efora, Efori, efor, a členů rady státu, která se nazývala ta rada státu Gerusia. V pátém století při naším letopočtem pak nastal velký pokles královské moci. Přispěla k tomu velká slabost diarchů, tedy dvou králů, kterou způsobil nesoulad mezi nimi a obrovská žárlivost jednoho krále na druhého. Velmi nepříznivý dopad na toto uspořádání vlády mělo rovněž velmi časté střídání se na trůně způsobené smrti v boji, nebo poměrně hojně se vyskytujícími podezřeními sovrovských úplatků a korupci, jejichž výsledkem pak bylo poměrně často sesazení strůnu, vyhnanství, ale také vraždy králů a popravy králů. Ještě musím vysvětlit pojem Gerusia. Ta v podstatě, tato Gerusia, pak vládla státu. Byla to rada starších, ty se nazývali Gerondi. A byli to ti nejlepší z nejlepších starých a moudrých mužů. Tato rada starší, Gerusia, čítala 28 Gerontů, tedy starších mužů a obou dvou králů. Existence této nejvyšší státní rady byla výrazem obrovské úcty a autority, již mezi Spartany požívali starší spoluobčané, jejich rady byly společností vzhledem k jejich životním zkušenostem. Ale i předešlým velkým válečným úspěchům všeobecně velice respektovány, protože jenom opravdu výjimeční válečníci se dožívali 60 let, aby měli právo jít do té Gerusie. Původně byla Gerusia složena pouze z aristokratických rodů Lakonie a příbuzných králů, jenže se tím nic jak situace nezlepšila. A tak se přikrošilo k volbě těch nejlepších mužů, válečníků a mudrců, kteří překročili 60 let a byli již zproštěni vojenské služby. Tento úřad pak byl doživotní. A navíc stařešinové měli naprostou imunitu. Pročiž ani nemohli být zbaveni úřadu, a to ani tehdy, když jim bylo prokázáno určité provinění. Plutarchos ale uvádí, že si členové Gerusia svého úřadu natolik vážili a byli taky starší třískaní muži, že k pochybením prakticky nedocházelo. Na závěr povídání o starověké Spartě se ještě musím podívat na další orgán státní zprávy tehdejšího starověkého státu. Byli to tzv. eforové. A dalo by se říci, že to byly dohlížitele na dodržování zákonnosti. Byl to pětičlený orgán, vystupující jako protiváha králům, a většinou aristokraty ovládanou Gerusií. Z největší pravděpodobností byl tento orgán vytvořen na nátlak lidového schromáždění a prakticky se jednalo o nejmladší ze všech spartských politických institucí. Eforové, tedy pět lidí, se vypracovali postupně na nejvlivnější úředníky, kteří fakticky pak vládli starty, Spartě, Protože měli právo vetovat všechna rozhodnutí, jež vzešla z Gerusia nebo i z lidového schromáždění. Volení byli lidem a volební období bylo jeden rok, ale nemohli být volení opakovaně. Svolávali a řídili lidové schromáždění, rozhodovali v civilních soudech a přislušila jim roli obžaloby při stíhání zločinců. Eforové také vykonávali všeobecný dohled nad mravy a po svém zvolení vyhlašovali válku heliotům, jak už jsem o tom hovořil. Podíleli se i na zahraniční politice státu, neboť právě eforové vedli jednání se zahraničními delegacemi. V době války doprovázeli vždy dva eforové krále a jelikož byli králové dva, měl každý z nich své dva efory jako kontrolu svých rozhodnutí. Poslední, pátý efor zůstával ve vlasti, a řídil její chod za nepřítomnosti králů. Pokud král při válečném tažení pochybil, mohli dva Eforové přesvědčit své kolegy a vznést proti králi žalobu. Jsou dokonce popsány případy, kdy Eforové rozhodli o sesazení obou králů a o jejich vyhnanství. Po skončení volebního období mohly být eforové volání k zodpovědnosti za případné přečiny z doby vykonávání tohoto úřadu. Proto nesměly být volení opakovaně. V době řecko-perských stá válek stála Sparta v čele spojenectví městských států čelících perské invaze a spartská vojska sehrála ústřední roli v mnoha bitvách. Sparťani totiž nikdy neútočili. Ale vždycky se bránili, což jim přinášelo výhody, především při dobře zvolené taktice, což jim ale nakonec přinášelo v těch bitvách výhry. Výhra z Sparty po celém tehdejším světě zvýšila v roce 480 před naším letopočtem legendární porážka tříset spartských vojáků, tak to je legenda o třístech, ono bylo víc, vedených krádem Leonidem I., kteří padli hrdinskou smrtí v bitvě u Thermopyl. Podívejme se na tuto bitvu podrobněji i s jejím předchozím dějem. V první řadě musím říct, že znalosti o bitvě Termopil u Termopil máme většinou z díla řeckého historika Herodota. Ten se narodil pravděpodobně v roce 484 před naším letopočtem a zemřel někdy mezi lety 450 a 420 před naším letopočtem, ale přesně se to neví. A právě Herodotos popsal přesně tuto bitvu ve svém díle dějiny. Pro historii bylo jeho popisování bitvy klíčové. Ostatní starověcí historikové od něho opisovali. Takže Heroto tvrdí, že perský král Dárejos I. se toužil řekům pomstít za prohru v bitvě u Maratonu, která byla, proběhla v roce 490 před naším letopočtem a budu o této bitvě hovořit v souvislosti s líčeným starověkého Řecka. Začal proto připravovat veliké tažení, ale zemřel a vysítal ho jeho nástupce se Xerxes první. A právě on zahájil na jaře roku 490 před naším litovočtem jednu z nejrozsáhlejších vojenských operací starověku vůbec. Bylo to hned bitvě jeho maratonu. Cílem bylo zničit Ateny a Spartu za jejich vzdor vůči perské říši a jejich nepodvolení se perské nadvládě. Herodotus tvrdí, že při přehlídce perských vojsk u Helespondu, kde je tento úzký průliv znám jako Dardanely, jich bylo tolik, že se je ani nepodařilo spočítat. Když tato obrovská armáda vtrhla do Řecka, mnoho městských řeckých států se okamžitě vzdávala, když jejich představitelé viděli tu obrovskou masu vojáků. Herodotos nakonec uvedl, že celá perská armáda měla až 5 283 200 lidí. Herodotos byl řek, takže měl snahu přehánět pošty nepřátel, aby vyzdvihl řecký úspěch. Současní historikové odhadují, že Xerxes soustředil armádu o počtu 100, maximálně pak 300 tisíc vojáků. I tak to na starověk bylo ohromující množství. Řekové měli zpočátku jenom 7 tisíc mužů ve zbraní. Již při tažení Xerxa řeckem se Sparta dohadovala s Aténami o taktice. Zatímco Sparta prosazovala ústupové partizánské boje až k Peloponésu, Středořecká města a Atény byly proti, padly by totiž bez velkého boje k Xerxesu do křtánu. Nakonec se spojenci dohodli, že se mohou zdržet jenom případě, že první obraná Lidie bude umístěna již u termopilské soutězky. Asi 120 km západ, severozápadně od Aten při jižním břehu Malíského zálivu. Součástí taktiky také bylo, že spartská flotila 271 Trier pod vedením Spartana Euribiáda se měla přesunout k misu Artemision, a se pokusit zadržet nepřátelské vyloděvací vojsko již na moři. A tady nastalo překvapení. Sparta, i když měla i válečné rostl, tak nebylo tolik mocné a zkušené. A téňany na moři a námořních válkách doslova dominovali a proto prosazovali jako veditele temostykla. Ale nepodařilo se to. Až se budu příští části hovořit o bitvě námořní u Salamíny, tak se dozvíte, že v podstatě Eury. Ne, ten jak se jmenilo, ten Euribiadus nechal velet toho temostikla, protože byl to velice zkušený velitel. Pozemní vojsko řeků v čele s velmi statečným spartským králem Leoninem I. čítalo asi 7000 mužů. Z nich bylo asi 300 hoplítů, což byli těžší pěšáci bojující v Falanze a byli to Spartiaté. Dále pak 900 lakonských heliotů, ty bojovali jako lehko odění pěšáci, ale mezi nimi byly i perionikové, tedy svobodní sparští občané, kteří bojovali ve stejných oddílek. A zbytek pak činil asi 700 tepíských, tespíských vojáků, což byli vojáci ze zpřáteleného města. Tak to by bylo spartské vojsko. Zbytek spojeneckého řeckého vojska tvořili vojáci z mnoha řeckých států, které se spojili proti Peršanům a to včetně poměrně silného atenského vojska. A možná se divíte, proč Sparta poslala proti obrovské přesile tak málo vojáků, když jich měla plno. Jenže byl problém a Xerxes to moc dobře věděl. V době totiž jeho napadení Řecka zrovna probíhaly olympijské hry a současně spartské slavnosti k jejich příležitosti. A to bylo období, jak jsem již Minule říkal klidu zbraní a přestávky ve válkách. Toto ustanovení Olympijských her však dodržovali jen řecké státy a státy jim podřízené, nikoli peršané. A Xerxes až moc dobře věděl, že se mu nepostaví veškeré řecké vojsko právě kvůli hrám a doufal, že nežli skončí a řekové se Spartany sformují veškerou svou vojenskou hotovost, bude Řecko i Sparta jeho naprostou převahou poraženo a zničeno. Taktiku zvolil Xerxes dobrou. Spartané zpočátku nechtěli poslat vůbec žádné vojsko, ale vypadali by u ostatních jako zbabělci, právě u vědomí obrovské převahy Peršanů. A tak poslali do této války toho statečnějšího ze dvou sparských králů Leonida. Faktem ale je také, že velmi mnoho sparských vojáků, a to i přes olympijské hry a slavnosti, poslali Spartané na moře s námořnictvem. Herodotos uvádí, že i tak zůstalo ve Spartě tři čtvrtě její skvělé armády naprosto na, prosto na Číně. Král Leonidas si této skutečnosti byl velmi dobře vědom a musel se zachovat tak, aby čest Sparty jako největšího militaristického státu tehdejšího světa co nejvíce zachoval a upevnil tuto svou vojenskou pověst to také uvádí, že bitva u Termopin neměla být rozhodující to v žádném případě. Tady šlo jen o to, co nejdele zdržet příval perských vojáků na řecké území. Víceméně se počítalo s porážkou u Termopil. Proto také i většina řecké armády byla koncentrována na moři, neboť právě tam se měla ta válka rozhodnout. Spartské i řecké velení předpokládalo, že pravděpodobná porážka u Thermopil nebude znamenat prohru v celé válce a také nakonec neznamenala a řekové tu válku vyhráli. Co se týče výběra, výběra, mí, výběru místa první byty u Thermopil, tak si lze jen těžko představit lepší místo k obraně, tedy pokud byla tvrzení Herodota a ostatních starověkých historiků pravdivá. Ty totiž uváděli, že průsmyk byl natolik úzký, že na obou koncích, jim se říkal východní a západní, byla cesta široká jen na průjezd jednoho vozu, víc ne. Jinak sám název průsměku působí podmanivě. Název termopily je odvozen od horkých pramenů, z nich neustále stoupá pára a doslova znamená horké brány. Ta pára pak neustále zahaloval, zahalovala i tu jedinou a velmi úzkou cestu, což byla výhoda pro obránce, kteří místo dobře znali, za tom nepřítel mnohdy bojoval na slepo. Místo k této zadržovací bitvě bylo možná vybráno nejen pro svou naprosto skvělou strategickou polohu, jak kvůli místopisu, ale i proto, že právě toto místo bylo spojeno se životem a smrtí legendárního héroa Rerakla. Za jehož přímé potomky se považovali sparčtí králové. Bitva u Termopil je velice zajímavá. A o tom, jak se tato bitva vyvíjela, ale velmi krátce i v výsledku celé persko války, to znamená včetně obou ne, velkých námořních bitev, si opět povíme až za týden. Takže to bylo, vážení přátelé, pro dnešek. Z historie všechno a já se s vámi loučím a teď si do 20. hodiny pustíme pár písniček a já potom předám vysílání dalšímu studiu Soborného rády.